jsem dělal pičoviny a špatně. Letního lyžování. Je mít ruce podél těla. Takhle jakoby, jak když jdeš s košem třeba. Takhle se vyprdeli, že dáš ruce podél těla, takhle. A je to. Hi YouTube. My name is Clara and I'm a beginner in skiing. But I love mountains because I love my boyfriend who loves mountains. That's my boyfriend. That's me.